Příjemný čtvrteční večer, vážení fanoušci facebookového profilu Českého svazu házené, Czech Handball, Česká házená. Vítám vás u dalšího z cyklu našich čtvrtečních a už pravidelných rozhovorů se zajímavými osobnostmi z našeho hnutí. Tentokrát už svoje rozhovory budeme směřovat k blížícímu se šampionátu házenkářek, který bude nakonec hostit Dánsko, tedy pokud ho někdo bude hostit, tak to bude jedině Dánsko. A je mi milou povinností přivítat mezi námi z Erfurtu se připojující Markétu Jeřábkovou, aktuálně nejlepší bundesligovou střelkyni. Hezký večer. A ze Zlína pak světoběžníka, který už řadu let kočíruje český reprezentační výběr házenkářek a daří se mu postupovat na vrcholné akce a často udivovat házenkářský svět tím, jak je schopná česká házená být konkurenceschopná v těchto turnajích, Jana Bašného. Dobrý večer. Honzo, začal bych otázkou na tebe, protože tento týden jsme se měli všichni dozvědět, jak to bude tedy s evropským šampionátem. Norsko vzdalo pořadatelství, což je možná dobře, protože ty podmínky, které si norská strana kladla, byly dost, řekl bych, drastické a nebylo je možné skloubit s reálným průběhem turnaje. Vypadá to, že teďka probíhá jednání mezi Evropskou házenkářskou federací a Dány, spíše z jakých podmínek to Dáni převezmou. Jak ty vidíš šance, že nakonec se šampionát vůbec uskuteční? No tak my jsme se měli dozvědět konečné rozhodnutí, nebo rozhodnutí v úterý. A v úterý jsme se dozvěděli rozhodnutí, že se rozhodne do neděle. Kdybychom tohle z toho povídání měli v úterý, tak bych byl přesvědčený o tom, že to bude potvrzený. V současné době jsem trošičku na vážkách, co odpovědět, protože je jasný, že pokud se to v úterý EHF a dánská strana nedohodli, tak tam něco nesedí, něco je třeba ještě dořešit, oni to říkají takhle, ale myslím si, že jsou tam nějaký možná jiný složitosti, takže nevím, ale přesto si myslím, že vidím to tak spíš jako na 70-80%, že ten šampionát bude. No a otázka, která je na snadě, jak se připravuje v této nelehké situaci trenéru nároďáku na takovou vrcholnou akci. Jsi spíš teďka trenérem nebo úředníkem? My jsme si něco naznačili v našem soukromém rozhovoru. Kolikrát jsi přibližně připravil tréninkové plány a přepracoval a plány akcí? A když by to bylo na tuhle akci, tak xkrát taky, ale od března, kdy se nám všechny akce různě mění a ruší a přesouvají a zápasy se ruší a neruší a soupeřky se mění podle toho, jak to zrovna jde. Takže xkrát, ale já bych řekl, čím jsem, jak jsi mi ptal, já bych řekl věřitelem. Já věřím, že tam na ten, nebo věřícím. Věřící, to je asi lepší. Já věřím, že tam na ten šampionát budeme schopni vůbec přepravit tým nějaký, že to dopadne tak, že se neeliminujeme ani v realizačním týmu, ale hlavně v hráčském týmu nějakými pozitivními testy a že tam teda odjedeme a že tam budeme schopni odehrát kvalitní šampiona, kvalitní zápasy. Děkuju. Jak se na ten blížící se šampionát těší Markéta Jeřábková, která má tu možnost hrát nejvyšší soutěž, na rozdíl třeba od jiných hráček, třeba v československé nejvyšší soutěži se začalo hrát, že od posledních dnech. Každopádně, Markéto, v jaké jsi formě, jak se cítíš, jak se cítí tělo, protože přestože jsi v zápasovém vytížení, tak přece jenom ten režim toho letošního roku je i pro tebe určitě jiný. Tak pro mě až skoro je to udivení, že v podstatě Bundesliga byla do minulého týdne jediná, kde se odložil snad jeden, maximálně dva zápasy. Takže pro nás to tak nějak je furt v tom nějakým stejným režimu. Měnilo se vlastně to, že se hrálo bez diváků a ty testy před každým zápasem, ale jinak bylo v podstatě furt to samý, takže za to jsem samozřejmě ráda, že co se týká té sportovní stránky, tak jsem žádnou
dlouhou přestávku neměla. No a Markéto, když takhle máme rovnou před Janem Baštím, necháme si slovo, protože určitě pak Honza se nám rozhovoří trošku déle, jak má ve zvyku a jak to máme všichni rádi. Ale Markétko, jsi v novém klubu, jsi v klubu, kde tvoje předchůdkyně česká, Iveta Korešová, dříve Luzumová, zanechala výraznou stopu týmu, který má tradičně velké ambice. Jak se cítíš v novém prostředí? Mimochodem zajímá to i naše fanoušky, například Tereza Burjánková se ptá, jak se ti vůbec líbí Turingen. A to bych ale možná byl zase opět na místě ujasnit, že ten klub sídlí v kterém pak městě a pohovořit vůbec, jak se tam cítíš v této části Evropy. Tak já jsem za tu změnu po těch dvou letech, co jsem byla v Maďarsku, v podstatě ráda, protože ten konec, který tam proběhl, asi nebyl úplně podle představ nikoho. Takže za změnu, že jsem šla zrovna do tohoto klubu, jsem ráda, hodně mi s tím i Ivet pomohla, volali jsme si dost, jsme furt v kontaktu. Ta tu zanechala obrovskou stopu a doufám, že ještě ne konečnou. A Turingen jako takovej, tak většina těch hráček bydlí v Erfurtu, to je to největší město tady, ale domácí zápasy máme 30 kilometrů tady odsud v menším městečku, kde je obrovská fanouškovská základna, kterou bohužel nemůžeme v tuhle tu chvíli moc využít, ale začátek sezony proběhla a bylo to hodně, hodně příjemný hrát před těma divákama. Možná teďka i diváci chybí, protože v poslední době, jak to tobě lepí, protože musíme říct si s 86 brankami aktuálně suverénně nejlepší střelkyně Bundesligy, Markéta Jeřábková. Gratulujeme. Mimochodem minulý týden se s gratulacemi připojovali i čeští reprezentanti Martin Galia a Ondřej Zdráhala, kteří byli vlastně první respondenti těchto rozhovorů na Facebooku Českého svazu házené. Ale na druhou stranu výsledky týmu možná jsou trošku za očekávání. Nechybí právě i ty fanoušci, aby vybičovali celý celek k dotažení některých koncových utkání. Tak my jsme vlastně začali prohrou doma proti Leverkusenu, která byla asi před 2-3 týdnama, kde byl nějaký zlomový okamžik, nevím proč se to tak dělo, pak jsme hráli za týden venku, prohráli jsme zase a tak nějak, já nechci říkat smůla, možná to je smůla, se nám to furt lepí a nedokážeme se z toho nějak zase odrazit. A nevím, no, jeden zápas máme špatnou obranu, druhý zápas máme špatný útok a nejsme schopni to tak nějak nakombinovat. Ačkoliv v létě proběhla strašná obměna toho týmu, vlastně přišlo 8 nových hráček a odešly 2 kvalitní spojky z německého nároďáku, který šli do Maďarska, tak ten tým, nevím, jestli to poznamenalo, že začátek sezony se nám prostě podařil a ten nebyl zas tak špatnej, ale doufám, že nám trošku ta pauza pomůže a že v lednu do toho naskočíme zase s palbou. No s palbou, já jsem třeba upřímně nejvíc překvapen z toho, nejen z tvé formy, ta je teda úžasná, střelecká. Na druhou stranu, pokud si uvědomíme, že nový příchozí hráčka musí vystřelit více než 20krát za zápas, tak to asi něco svědčí o hře týmu, asi to tam teďka hodně stojí na tobě, což jen ukazuje tvoji pozici v týmu, k které taky gratulujeme a také přejeme, ať se přidají k tobě další spoluhráčky, ať se celkově zvedne nálada, s kterou třeba budeš přijíždět na srazy národního týmu. Honzo Bašný. Ona se nabízí jedna, ještě jiná odpověď. Jsi ptal, co Markétě, co tomu týmu chybí. Myslím si, že její chybí taky právě Iveta Korešová. Tak já si myslím právě, že to je to, co bude možná i stěžení pro český národní tým, protože Iveta dlouhodobě ukazovala kromě nějaké střelecké produktivity taky obrovský přehled ve hře a tempo hry. Čím ještě je tak výjimečná Iveta, kterou budeme mít mimochodem za týden, v době, kdy už vám bude vrcholit příprava, tak jsme zvolili formu rozhovoru s hráčkami, které právě budou na šampionátu chybět a které by tam pravděpodobně nechyběly za jiných okolností. Čím je Markéto Iveta tak výjimečná na hřišti a třeba i mimo něj? Tak Iveta je v první řadě osobností, ať už je to vházený, ale je prostě skvělý člověk i co se týká té party a ona chybí jak v partě, tak na hřišti, tak v kabině, tak i mimo házenou. A myslím si, že tady na tom klubu se to asi hodně podepsalo. Ne asi, ale určitě. A všichni
čekají a doufají v to, až jí to trošku miminko dovolí a bude se moc vrátit. A já bych si strašně přála, aby jsme si spolu zahráli i tady na klubový úrovni. Třeba nás Iveta slyší, určitě se u toho svým kouzelným způsobem pousmívá, trošku se stydí, jak to dělává a myslím si, že může být hrdá na to, jakou pozici si vybudovala, ale zároveň určitě ta její absence dělá Honzovi Bašnému starosti, nebo má v hlavě, kdo nahradí Ivetu v těch klíčových okamžicích zápasů na blížící se šampionátu? No, já jsem si na to trošku naběh. To, v reprezentaci nebude Iveta chybět tolik jako v Thüringenu. My máme, doufám, organizaci hry rozloženou a rozloženou na více hráček. Já doufám, že se nám podaří. Iveta je výjimečná na hřišti hlavně v tom, že je rozdílová hráčka, že dokáže v důležitých momentech v obraně vypíchnout ten míč, získat míč a v útoku ve složitých situacích, v důležitých momentech ten gól dát. V reprezentačním týmu jsme tohodle, týhle její výjimečnosti samozřejmě využívali taky. Začali jsme pracovat na tom, jak to nahradit. Nahradíme to. Iveta jako taková se nahradit nedá, každá hráčka jiná, musíme to hrát jinak. Začali jsme pracovat na různých systémech s jinými hráčkami. Bohužel, jak jsem říkal, nebude to záležet jenom na to, co jsem si já vymyslel, anebo co jsme si natrénovali, ale bude to záležet na tom, jestli to vůbec budeme moc hrát už zraněním jiných hráček a zraněním a tím, že na šampionát nemůžou některé hráčky odjet z pracovních důvodů. A doufám, že se teda k tomu ještě nepřidá nějaký kvůli. Samozřejmě nějaký plán máme. Pracovali jsme na něm během těch dnů repre akcí, které se nám podařilo mít od března během těch pár dnů a budeme na nich pracovat i dále. Je tam více možností. Nechci to zatím o tom mluvit, protože samozřejmě nějaký plán máme, ale jestli ho budeme moci absolvovat, to nevím. Budeme moci využít, to samozřejmě nevím. Já jsem rád, že jsi to celé neodkryl navíc, jo? Protože představ si, že já teďka tady sonduju Švédi, Rusové, nedej bože Španělé a už to jedou a už to teďka tady, už to vadí. Právě jeden z našich asistentů je Španěl, ten to určitě poslouchá, má to v překladači, okamžitě by to někomu napráskal a jako to nestojí za to, hele. Jo, je to dobrý. Ale Honzo, jsem rád, že tě tady máme i kvůli tomu uvolněnému tónu, který umíš hovořit o házené. A občas si dovolíš takové jako nadsázku, že jo? Taková nadsázka byla, že tvůj tým nehrál rok a půl pořádný zápas. A to nebyla nadsázka. Ne, to je nadsázka veliká. Protože Honzo, já ti musím upozornit, že od kvalifikace s Černou Horou toho 3. prosince neuteče rok a půl. Protože ten zápas se hrál 5. června. Takže 3. června je to dva dny ti chybí do toho roku a půl. Jo? No, to je velká otázka. Ale vážení fanoušci, je to skutečně tak. Pamatujete si ještě tu kvalifikaci, po které zůstalo asi řada hořkosti v hráčkách i v realizačním týmu, i ve fanoušcích házené, kdy Češky usilovali o postup na mistrovství světa a podle mnohých jim byl upřen vlastně tendenčním rozhodnováním sudích v odvetě proti Černé Hoře. Prosím tě, Honzo, jaké to vůbec je? Já si to nedokážu osobně představit, že rok a půl vlastně nemám tým já si dokážu představit, že mám pod sebou tým ani reprezentačního, to se je potřeba říci, ale teďka si nedokážu představit situaci reprezentačního trenéra, který pořád píše ty plány, pořád přádá ty, do toho se mu odlašují hráčky, protože se konečně dočkali rodinného štěstí, případně zdravotního neštěstí. A do toho se kvůli covidu předpisuje 150krát plán přípravy a vlastně ale jako je to takové jenom na papíře, protože zápas rok a půl chybí. Co ty od toho čekáš? Co vůbec ty čekáš od Eura? Po sportovní stránce, prosím tě. No, jak jsme mluvili o tom rok a půl, nebo jak jsi říkal, je to trošku nadsázka. My jsme potom hráli kvalifikaci, dva zápasy kvalifikační proti Makedonii a Portugalsku, ale to nebyli soupeři úrovně mistrovství Evropy.
Stejně tak potom turnaj v Chebu, kde byly zase týmy jenom ty, kteří se na šampionát nekvalifikovali, takže opravdu důležitý zápas jsme hráli, nebo zápas se soupeřem srovnatelným z mistrovství světa jsme hráli opravdu proti té Černé Hoře. Já bych se k tomu ještě chtěl jednou vrátit, nebo chviličku. S Černou Horou jsme hráli bez Ivety Luzumové a nepostoupili jsme na jeden gól danej venku. Takže už tehdy, to znamená před rokem a půl, si ten tým dokázal a ukázal, že jsme schopni uhrát zápasy a zahrát kvalitní zápasy, vyhrát nad takovými soupeři, protože jsme doma s nima vyhráli. I v té sestavě, ve které jsme hráli. Na to jsme potom navázali. A už jsem samozřejmě zapomněl na to, co se mi ptal, tu hlavní... No, co říkáš po sportovní stránce o toho svýho týmu, teď asi řekl, že ten celek i bez Ivety dokázal, že na to má měřit se s tím nejlepšími, protože musíme připomenout, že teďka jede na šampionát a není to zase o tom, že máme skupinu, kde si řekneme, tam je ten tým, který bude jeden zápas a ten, když vyhrajeme, tak postoupíme dál. Ne, tohle je Euro, kde máme ve skupině Švédky, Rusky a Španělky. A to je hrozivě těžké a já se tam, co ty čekáš po tom roce a půl od poslední konfrontace proti takhle kvalitnímu týmu od svých holek? Úplně, jako když to trošku zvážním, hrozně těžká otázka. Já samozřejmě od nich čekám to, čím ten tým, co zdobí tento tým při všech reprezentačních akcích, při všech reprezentačních zápasech. To znamená maximální bojovnost, maximální radost, a musí, je to na těch hráčkách vidět, radost toho, že hrají spolu, že hrají za českou reprezentaci, že hrají za Českou republiku. Tohle to, ne, že bych to očekával, to vím, že tam bude. To je naše devíza, to je naše značka a tohle to tam bude. Co od toho týmu očekávám na hřišti, to uvidíme. To my se musíme sejít, potrénovat a potom s hráčkama, který nebudou mít 28. nebo 29. pozitivní test, tak pak to tam předvedeme. Ty tři soupeři, jak jsi říkal, to jsou Rusko... To jsou všechno medailoví soupeři z posledních šampionátů. Švédsko teda ne medailový, ale asi do 6. místa. Takže jsme absolutní outsideri, nebo určitě papírově nejslabší tým na tom v té skupině. Za těch 10 let, kdy jsme se dostali xkrát, nevím přesně kolikrát na šampionát, vždycky, kromě jednoho se nám podařilo ten jeden důležitý zápas v základní skupině vyhrát, anebo dva, jeden, a postoupit dál. Věřím tomu pevně, jsem o tom přesvědčený, že ten tým má na to, aby se mu to podařilo i teď. Uděláme pro to všechno. Ne já, ale my všichni. A tohle od toho týmu očekávám, abych se teda jako oklikou vrátil k té tvý otázce. Děkuji moc. Hezká odpověď. Markéto, jedeš ráda reprezentovat, bude to o tom, co říkal Honza Bašní, že nepochybuje o tom, že všechny holky zase vydají maximum, a rovnou to spojím s jednou otázkou. Honza už tady zmínil, že chybí některé zraněné hráčky nebo z jiných důvodů. Můžeme říci, že u někdejšího Gepinského dua pivot spojka Hrbková a Dámková, Katicha, jsou pracovní důvody, respektive uvolnění ze zaměstnání v současné situaci. No a zdravotní problémy zamezí odcestovat na šampionát tradiční tvořitelce dobré nálady a spolehlivé hráčce, dokud dostane prostor na hřišti Kristýně Mika, dříve Salčákové. Odpadla brankářská jednička Lucka Satrapová a nesmíme zapomenout, že Helena Ryšánková, která se dlouho dávala dokupy s zdravotními problémy, tak bohužel to teďko zase nevydrželo. Maky, jak budou ty holky chybět a jak myslíš, že se to projeví na náladě v tom týmu? Tak já si myslím, že všechny ty holky, které jsi vyjmenoval, tak v tom týmu nebyly rok, nebyly ani dva, ale jsou to holky, které tam byly převážně od začátku. A samozřejmě, že pokud nějaká hráčka jezdí 10 let s nároďákem a bude chybět na šampionátu a je jich najednou 5, tak to znát bude.
ale jak už to říkal trenér, my prostě tam jezdíme s takovou partou a s takovým kolektivem, že si dokážeme nějak prostě asi vždycky zázračně jako semknout a hrát jedna za druhou, že pak z toho může být takový výsledek, že všichni budou koukat s otevřenou pusou. Tyhle ty řeči mají úplně všichni fanoušci rádi. To jdem se tam zahrát s chutí, parta je důležitá. To je o tom, si to tam užít, to je úplně kec. Taky, Honzo, rosteš z takovýchhle komentářů. Ty máš zkušenosti s mužskou ženskou házenou a asi bys mohl potvrdit, že to správné naladění týmu je možná u ženského týmu ještě důležitější než v tom mužském sportu. Nebo se mýlím? No, když ten ženský tým není správně naladěn, tak nemá šanci vůbec žádnou. Když ten mužský tým není naladěn, tak to může uhrát nějakýma individualitama a tak dále. U ženského týmu to tvrdím já, to nejde. Nevím. Já jsem jenom musel reagovat, jo, že protože přesně jsem si říkal, jsem zvědav, a klidně nám připojte komentáře, jestli když hráči a hráčky hovoří o tom, jak je důležité, že přijedou na reprezentační tým, na reprezentační sraz, jak se tam těší, jako to získává často v jiných sportech takovou negativní konotaci a diváci to fakt hodně těžce koušou. Napište nám klidně do komentářů, co si myslíte o tom, že naše házenkářky a vlastně i naši házenkáři jezdí na ty reprezentační akce sami. Já tam vidím obrovské pozitivum v tom, že i vidím, jak osobně rostou na těch akcích a jak jim pomáhají a ostatně ukázal to i tým Jana Bašného. Připomeňme, že Honza, když přibíral ten tým, my jsme se poprvé společně bavili, tehdy jsem do házenkářského prostředí na novinářské straně vstupoval pro už neexistující Erasport, kam jsem vychrl během jednoho roku 300 článků o házené, která do té doby nikoho nezajímala na tom serveru a stal se tam nejčtenějším sportem. A my jsme seděli v Chebu zrovna po turnajové debaklu, kdy jsme ve finále turnaje v Chebu dostali klepec od Ukrajinek a hovořili jsme tam vlastně o tom, jak on vidí ten tým a mluvil o tom, jak se ho snaží naladit. Mimochodem právě klíč přes první klíčový postup na evropském šampionátu ze skupiny byl nakonec přes Ukrajinu, který byl v podstatě totožný tým a rok a půl od nás to schytal za uši a každý musel vidět ten obrovský progres a když řeknu, že možná mistrovství světa v roce 2013 z mého pohledu nebylo tak impozantní, tak každá z těch účastí na tom šampionátu vlastně přinesla obrovské překvapení a pro ty, kteří se pohybují třeba v tom prostředí, měli možnost se pohybovat v prostředí těch sportovních novinářů, pochopitelně zahraničních, protože z českých novinářů je to velice složité, pokud se vás nedopraví na místo, aby někdo jel na to akci, tak viděl jsem vždycky obrovský údiv a každý čekal úplně jiné výsledky českého týmu a i když už měli všichni připravený jako prst nahoře a říkali, Češky umí překvapit, jsou disciplinované, takticky hrají dobře, tak stejně z toho vždycky byla spadnutá brada a to i včetně třeba ruského šampionátu 2016, kde jsme se jenom mimo jiné poměřili se Švédkami a s Ruskami. Honzo, pamatuješ ten zápas vyhrocený s Ruskami, které tam horko těžko nakonec uhájili výhru. Co se ti vybaví? Máš třeba ještě chuť třeba nějaké revanče, nebo třeba cítíš ve svém týmu, že až se to holky budou vybavovat, že prostě budou chtít napravit, co se stalo před 4 lety? Já bych se ještě, jestli můžu vrátit k tomu prvnímu, o kterém jsi mluvil, jedeme si na šampionát Uži a tohle. No. Ono to tak možná jako někdy vypadá, že to tak je třeba u nás, ale u nás to takhle není. My jezdíme na šampionáty uhrát výsledky. A uhráváme je to tím, je ty výsledky tím, že jsme dobře naladěni. Jo, tam je to trošku obráceně. Já nevím, jestli mělo by se možná tohle někdy připomínat. Co se týká toho ruského zápasu, vím, protože jsem si sestříhal nějaké věci, mám připravený na přípravu na rusky, se budeme připravovat mimo jiné tady z tohohle zápasu. Takže mám to v hlavě samozřejmě. Ale co mi tam utkvělo v paměti mě osobně a u toho hráčky nebyly, to byla tiskovka po zápase, kde normálně, za normálních okolností, většinou to je tak, že ten trenér poblahopřeje tomu, co vyhrál, ten druhý řekne, jo, hráli jste dobře, jako fakt dobrý, jste nás překvapili. A trenér, kterýho já uznávám, nebo do té chvíle jsem ho uznával nejvíce snad ze všech ženských trenérů, tam řekl, že jeho hráčky
použil teda výrazu, který ho tady používat nebudu. A prostě, že ty jeho hráčky neumí hrát a že to, co předváděli, že to je otřes a že takhle to nejde a že proti těm slabunkým Češkám, že tohle a takovýhle věci. Takže tohle to mi velice, to mě zůstalo v paměti a přesto, že už tam ten kouč není, tak určitě bychom mohli to obrátit trošičku a říct, že ty slabunky Češky možná jsou schopny i ten ruský tým porazit. Ty hráčky, které jenom v tom jednom zápase byly naprosto tragický a došli to k tomu, že jsme vlastně asi 30 vteřin před koncem prohrávali o gol a měli jsme míč na vyrovnání a bohužel se nám to nepodařilo a dostali jsme o dva. To bylo hrozně smolné, i když jsme u toho okamžiku, já třeba zrovna myslím, že Verča se to ještě pamatuje do teďka, fanoušci HZN si možná taky letmo vybaví náš poslední útok, rozehrání autu až někde u rohu a Veronice Malé se pod tím tlakem podařilo hodit ruská míč přímo do ruky, jako nesmyslnou chybou. Já jsem si teda v tu chvíli jsem byl přímo v té hale, myslím, že to bylo v Helsingborgu a říkal jsem si ještě, že se to stalo Verče, takhle postivé hráčce a doufám, že to nebude mít žádný následek, kromě toho, že Verča jim nasází třeba 11-12 branek. Jinak prosím tě... Verča má o 4 roky víc a právě to bude ten rozdíl. A lítá jí to pořád stejně. Myslím tím, ta odrazová síla je pořád neskutečná. Veronika Malá byla pro mě taková první vlaštovka z té mladé generace, protože to byla hráčka, která se vymykala. A na dalších reprezentačních akcích jsem taky viděl dvojici spoje Kamila Kordovská a Markéta Jeřábková. Já doteďka vidím vlastně Markétu na hotelu v Hodoníně při těch kvalifikacích stále se opakujících. Jak tam má kamínky plastové polepené kolem očí, taková malinká princezna Rostomilonka, o které se povídalo, že to je ten největší talent, také proto si ji přitáhl Most v útlém věku a což myslím, že je mosteckému klubu hodně ke cti, že nechal Markétě prostě na doléčení kolena, protože Markéta měla tu poslední sezonu před přestupem hodně náročnou a to přetížené tělo to nevydrželo. Ale z Markéty vyrostla hráčka, že ještě ve chvíli, kdy působila na českých palubovkách, tady jsem si s ním podal ruku, tak jsem si říkal, že bych měl zajít do posilovny, protože to je opravdu ruka házenkářky. Markéto, kolik typuješ branek do sítě Rusek svých a jak vidíš šance proti Rusku a i proti ostatním týmům? Protože chtěl bych slyšet konkrétní tvoje vyhlídky, jak vidíš své soupeřky ve skupině. Tak jako může se stát, že ty soupeřky nás můžou podcenit, což nám je taky známý a v tom si myslím, že my umíme dobře chodit. A když ne, tak jsou to prostě kvalitní týmy, proti kterým každá z nás musí vydat maximum, co máme a až tehdy můžeme uhrát s nima nějaký kvalitní zápas. A já věřím a doufám, že to tak může být a bude. Ty jsi byla v roce 2016 na šampionátu, kde právě prvním zápase Maďarky tam to hodně těžko zkousali a tam ale byli hodně diplomatičtí na rozdíl od Rusek, protože tam jsme nechali nic rád a souvrně se přejeli. Mimochodem 2012 při tom první postupu ze skupiny, to byl taky první zápas. Teďka máme první zápas Švédky, mohla by být tam tudy cesta, plně se připravit a soustředit na ten první zápas a třeba věřit, že se Veřanky tentokrát zaskočíme. Já? Jo, Markéto, pořád máme tebe, protože pak už by ses nedostala ke slovu, to víme. Já bych to byla se na hodinu, no. Ne, já si myslím, že sázet třeba jenom na jeden zápas, že se to až tak úplně jako nemusí vyplatit dát 100% do jednoho zápasu a do dalších jen tak, že si je půjdeme zahrát. Si myslím, že úplně to asi není ta vhodná cesta. Ale když se podíváme, co se týká výsledků Rusek a Španělek a Švédek, tak samozřejmě přes Švédky může teoreticky vést nějaká cesta, ale lepší je rozhodně do každého zápasu s tím, že se může něco uhrát. Markéto, mám tady na tebe i dotazy, které se nám schází teďka pod probíhajícím přenosem na facebookovém profilu Českého svazu házené a někde, pochopitelně jsou tam pozdravy z Plzně a já se u toho musím pozastavit a u toho plzeňského původu a vůbec u rodinného původu.
protože není to tak dávno, Plzeň je výjimečné město v tom, že tam se navzájem ty sporty podporují kolektivní. Jo? A já si pamatuju plakát, na kterém je Martin Straka, Pavel Horvát, a já si říkám, za boha nevybavím, jestli to byl Martin Šetlík ten třetí, a z takové heslo společně za titulem, a že jeden rok se pokusí všechny ty tři kolektivní sporty, které mají šanci získat titul, udělat titul. A já jsem říkal, proč nikdo neoslovil Řápkovi? Jako, protože táta provodují fotbalista, ne? O bráchovi ze zkušenosti z NHL, o kterém se uvažovalo jako o kapitánském sečku národním týmu hokejistů, to je známá kapitola, ty jako házenkářka, měla bys tam nějak do toho promluvit, do toho sportovního marketingu v Plzni, protože by si to mohli udělat, to mají takovou... To na Plzni. Vypadám na mě, brácho. To je dobré. Jak je důležité pro tebe to rodinné zázemí a vůbec kdo ti přivedl k házené? Protože to jsou dotazy, které se nám tady opakují i na minulých, při minulém přenosu taky na Kukyby dotazy, jak se vůbec dostali k házené. Tam jsme se dověděli, že Ondřej Zdráha tančil latinskoamerické tance a Martin Galia byl plavec. Co ty máš za sebou? Nebo přímo cesta vedla k házené? No, já jsem jako úplně netancovala, ale dělala jsem moderní gymnastiku. Což jako nemá do toho daleko, ale já jsem do toho měla hodně daleko, aby to vypadalo jako moderní gymnastika. Takže tam tak nějak se naši rozhodli, že tudy asi cesta úplně jako nepovede. A pak se nějak dostalo prostě k balónu, k házený a dali mě na první trénink a první dva roky se mamka na každém tréninku chytala za hlavu, jestli fakt je to vhodný, ale zase na druhou jsem byla ráda, že aspoň něco. Tak jsem u toho zůstala, no a možná se to vyplatilo, možná ne. A abych teda navázala na to, pro mě rodinný zázemí je nesmírně důležitý. Já jsem strašně závislá na rodině. Ať už je to v Plzni na rodičích, anebo na příteli v Písku a já je potřebuji jako fakt blízko u sebe, možná kvůli tomu si vybírám takový destinace, jako jsem teďka tady a dojezdový od toho Písku, aby to šlo skloubit. Teďka to je možná ještě příznivější než toho Erdu, že jo? Nebo ne? Je to o něco blíž. A je to přes Plzeň, což je přes moje město. Takže pokud se na nás někdo kouká z Jeřábkovic klanu, tak zdravíme a děkujeme, že jste přihlásili dceru z moderní gymnastiky na házenou. Já myslím, že Honzové v této místnosti Zoomové jsou rádi. Je to tak, Honzo? Jsme rádi, že z Markety nemáme moderní gymnastku, ale střelkyni. No já určitě jo, a ona je taky určitě ráda. Říkala, že to bylo ono úplně jako. No já jsem to taky pocítil, že snad udělala dobře, že to je taky taková ta jako řečnická floskule spíše a že tam zatím je spíš jako upřímné štěstí, že jí ta házená chytla jako malou za srdíčko a že maminka se přestala chytat za hlavu a už pak jenom tleskala. Úprava to bylo určitě dobrý. Mimochodem, Ondřej Zdráhal, než začal dělat ty latinskoamerické tance, tak dělal sportovní gymnastiku pro změnu. Jo? Ale pak si právě udělal nějaký úraz a jak on sám říkal, maminka vycítila šanci, dala ho na ty latinskoamerické tance a chviličku se vlnil, ono to zůstalo s těma nohama pořád, tam je to hezky roztančené. Honzo, zebe se zeptám, když jsme u toho Ondry Zdráhali, což je hráč, který je zkušený, ale přijde na hřiště a říkáte si, jestli budou odpískány kroky, vleze do toho s obrovským zaujetím, s obrovským drivem a vlastně něčím, co by měli mít sobě spíš ti mladí hráči. V minulých letech tu pozici, když neměli Ivetu v národním týmu, plnila Petra Ručková, teď Maňáková. Jak pak to vidíš s mladými holkami? Je mezi nimi nějaký kousavý pes, někdo, kdo přijde na hřiště a od první vteřiny je schopen být tak maximálně soustředěný v zápase a tak maximálně bojující, že si řekneš, to je dobrá volba pro, jako na střídající hráčka? Samozřejmě, že tam v tom týmu takovýhle hráčky jsou. Ta hra se trošičku posunula, tam to nejde hrát s jednou, dvěma střídajícími hráčkami, ale tam je potřeba 12 hráček. Jak říkám, máme tam takovýhle ty typy hráček, jsou vychovávány ve svých klubech a vychovávány zaplať pambu i pro reprezentaci do této role, tyhle ty hráčky jsou. Ale jak říkám, problém plánovat teď, kdo bude dělat tohle za 10 dnů, to já prostě nejsem schopen, ani nechci. To uděláme na hřišti, ale z té 22 těch hráček, který tam jsou,
tam určitě takovýhle typy jsou. Mimo jiné Petra Dučková tam je, pořád akorát už je není těch 20, o kterých si mluvil před chvílí. Jsou tam ale jiní, kteří těch 20 mají a tu roli převezmou. No, já se právě ptám, jestli mezi těmi mladými jsou ty typy, aby to nebylo na Petře, nechci říkat na stará kolena, že jo, ale přece jenom, že bych si představoval, nebo myslím, že by to mělo být doménou těch mladých hráček, aby do toho vlétli prostě po hlavě. Ale Honzo, tebe ubyla jedna starost taktická. S těmi zraněními na naší straně ti přibyla řada starostí a přeskupování plánů a podobně, ale Alexandrina Barbosa se bral, chybí v Španělsku, ten víkend byl výjimečný, že Cvičová, Srbka, Pivotmanka bude chybět, neví se ani, jestli stihne pak březnovou příponu olympijskou kvalifikaci a tak dále a tak dále. Solberry, norská brankářka, je pozitivně testována na COVID, do toho Pino má zlomený nos a bude chybět. Už tam jsou zranění, ale pro nás je dobře, že bude chybět Španělka, jejich ústřední střelecká pozice, čtvrtá nejlepší střelkyně mistrovství světa, na kterém Španělky dokráčily do finále a vlastně zlato jim uniklo o malý krůček. Jak ty to vidíš? Já jsem v takovém rozpoložení teď, že mě to spíš mrzí, že tam ta hráčka nebude, protože bohužel ty hráčky nedostávají, nemají moc šancí se dobře připravit na sezonu, na zápasy. A díky tomu, díky té situaci, ve které jsme, a ty zranění prostě přichází. Takže já bych neřekl, že to je dobře, že tam nebude Barbosa, že tam není jedna rozdílová hráčka v tom španělském týmu. To je náš třetí zápas, to uvidíme na hřišti. Fakt opravdu vážně to myslím, mě to hrozně mrzí, že tam ta hráčka není. Stejně jako mě mrzí, že tam nejsou jiný hráčky, ať už je to z našeho týmu nebo z těch jiných týmů. Z takového to úplně taktického pohledu, to zase úplně taková bomba není, protože ta Barbosa, tu máme přičtenou, načtenou, nastříhanou, budou to muset hrát jinak a budeme se na to muset připravit znovu. Ale já jsem ti právě v tomto smyslu nahrát, jo, upřímně, protože když se vám podařilo opět ukázat, jak Češi umí být kousavým outsiderem a když jste ve čtvrtfinále postoupili na mistrovství světa 2000, co to bylo, 16, ne 15, 15 prosinec, že jo, 15 prosinec, je to tak, Přes Rumunku, nebylo to 17, nebylo to 17. 17, promiň, 17, jasně, 17. Já jsem v těch rokách se dostal moc dozadu. Tak vlastně tam to bylo o tom, že jste ukázali, jak dokážete být disciplinované a dokázali jste pokrýt negu a vlastně s tím způsobem se dá očekávat, že když se favoritovi nedaří proti outsiderovi, tak to na sebe začnou brát právě tyhle ty klíčové hráčky a když jsou dobře přečtené a jako naše házenkářky ukázaly dlouhodobě, že umí na tato velká jména zahrát, tak se nám dařilo. Markéto, jak tebe mrzí, že nebudeš se moci poměřit s Barbosovou, nebo s Barbosou, já si vlastně můžu dovolit nepřeklenovat, což, nepřechylovat, což je moc příjemné, ale je nějaká z hráčských osobností současné světové házené, která imponuje Markétě Řápkové a ve chvíli, kdy se s ní potká na hřišti jako soupeřka, tak vlastně si to svým způsobem užívá úplně jinak a je to pro ní větší motivace? Je někdo takový? Tak jako upřímně, já jsem jako od malička nebyla jako žádný idolový typ, že by jsem si nikoho jako vyhlídla a to byl můj jako favorit a toho jsem strašně jako obdivovala a zbožňovala. Já jsem toto období jako nikdy neměla a ať už to bylo třeba i v Erdu, když jsme hráli proti Dieru, tak samozřejmě je to jako něco příjemného hrát proti takovýmhle hráčkám, ale jako nikdy jsem v sobě asi neměla úplně pocit, že si přeju hrát zrovna proti Černošce takový a nebo Norce takový, jako že tohle to jsem nikdy jako potom nějak netoužila, protože Španělky tam mají, když tam nemají tuhle, tak tam mají Penu nebo Martina na pravém křídle. Takže vypadne jedna a nahradí jako nikdo jiný. No. Ale ona taky, Markéta už se teďka dostává do té druhé pozice.
začíná být vzorem. Jo, tak hele, jako řada malých Němek teďka buší za barákem, za panelákem východoněmeckých západoněmeckých měst o zeď s balónem a říkají Rabková, Rabková. A to je dobře, to je dobře. Já moc děkuji oběma za příjemné popovídání. Chtěl bych vám oběma popřát, ať všechny ty testy teď dopadnou v pořádku, ať už ta vyjmenovaná tady řada jmen, která vypadla ze sestavy z různých důvodů, se nerozšíří. A to ani v případě realizačního týmu, protože možná se sluší připomenout, že už v této chvíli běží vlastně lhůta, po kterou jsou testováni všichni hráči, všichni členové realizačních týmů, včetně lékařů, masérů a podobně. A ve chvíli, kdy tam přijde ten negativní test posledním před odjezdem, tak je průšvih na stole, respektive komplikace, a doufám, že se vám to vyhne. Že naladíte dobře v Chebu i bez zápasového vytížení formu. A Honzo, co pak si chtěl říct? To byla taková legrace. Třeba ti to dá tu šanci mít ten tým? Jo, no. Jo, to jo, no. To jo. Hele, a teďka jako první věc bych vám chtěl popřát, ať se Euro odehraje. Jo? Teďka nevím, v současné situaci si sám sebe ptám, zda český celek tam pojede tak silný, aby mohl jet, ale ten postup, který vlastně nám nebylo umožněno České republice vybojovat si na hřišti a ve který byl v jeho silách, jak ukázala rozehraná kvalifikace, tak byl vlastně odrazem toho, že nějaké postavení v tom házenkářském světě se české ženské házené podařilo vydobít. A doufám, že se tomu týmu, který tam pojede, bude dařit co nejvíce naplnit, řekněme, odkaz generace těch hráčů, který posledních 10 let zase zvedli tu českou házenou na vrcholné akce a získali si respekt odborníků a soupeřek. Markétě popřeju taky zdraví nejen v souvislosti s covidem, ale taky ať drží ramena, kolena a všechny další klouby a svaly. Děkuji moc za příjemný rozhovor. Je mi jasné, že ten rozhovor by mohl trvat hodiny a že Honza se musel hrozně mírnit a brzdit. Já doufám, že se vám podaří šampionát a že po něm si budeme třeba moci natočit několikahodinový úsměvný rozbor úspěšného Eura, který doufáme proběhne. Přeji vám, abyste měli šanci bojovat o co nejlepší výsledek a přeji vám co nejlepší formu. Děkujem. Tak nejdýl si to stejně mluvil ty ve finále. Přesně. Strašně jsem to protáhl. Já se omlouvám fanouškům házené, ale ve snaze skočírovat Honzu Bašného jsem neskočíroval Jana Vtípila. To se omlouvám fanouškům. Každopádně, příští díl, tady na mě budou 3 hosté a já myslím, že se ke slovu nedostanu. Musím si sednout někam jinam daleko od piana, protože hostem toho pořadu bude také Kristina Mika Salčáková. Možná nám i zaspívá, možná nám něco zahraje. Já si dokážu představit večerní rozhovor s ní bez toho, aby se zpívalo a hrálo, upřímně řečeno. Ale povídat si budeme o házené, povídat si budeme o jejím aktuálním zdravotním stavu a hlavně o šancích českého národního celku. A společně s ní tady bude Lucie Satrapová, která kvůli zranění vypadla z nominace na Euro a která měla plnit roli jedničky. A také už zmiňovaná Iveta Korešová, dříve Luzumová, o které už tu padla řeč několikrát. Honzo, děkuji moc krát za tvůj čas. Zdravím do Zlína, pevné zdraví tvé rodině. Já taky děkuju. Já vám taky. A Markéto, ještě jednou dobrý dojezd do Čech z Erfurtu a příjemné chvilky strávené s nejbližšími, které tolik potřebuješ před šampionátem. Děkuju. Mějte se hezky, uvidíme se opět za týden na facebookovém profilu České házené.